Lyže Elan doporučuje 9 z 10 Tuaregů. Vypadá to, že jsem favorit záporně. Máš nejkratší lano. Prvním sponzorem na mauritánský sandboarding se stává firma Aventura! Jde na to? Malá tři? Že Romane, co si myslíš, kde se stala chyba? Chyba chybou byl z části tedy jako keříček, ale jinak především technická chyba. Hrana, vnitřní hrana, už se s tím nedalo nic dělat. Takže nejseš proti sandboardingu? Ne, vůbec ne, každému vřele doporučuji. A to trošku pomalejší povrch, ale dobrý. Vyžaduje to daleko větší soustředění a určitě se hodí i ty zkušenosti, které máme. Takže jo, dobrý. Děkuji. Dělo to trošku rychlej. Ale byly trošku náročnější dneska. Vítám lyžaře Tomáše. Tomáš, jaký máš pocity před prvním startem na písku? Jo, lyže už jsou nervózní. Nalepuje se to. Tyhle lyže. Záber pro sponzory. Nalepuje se to. Zde může být příští rok umístěna vaše reklama.